Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je politolog profesor Oskar Krejčí. Oskare, slyšíme se? Slyšíme, zdravím vás. Tak já ti přeji hezký večer a díky, že jsi si na nás udělal čas. Tak v prvé řadě nechci se bavit o tom, jak probíhala válka v Afghánistánu a ten konec podobný tomu, to jsem se bavil s vojáky. Mě by zajímalo tento problém spíš z toho geopolitického hlediska, protože se domnívám, a to je moje první otázka, bude mít ovládnutí v podstatě po 20 letech okupace Afghánistánu, ten Talibán to ovládnul strašlivě rychle. Bude to mít nějaký vliv za prvé na vůbec geopolitickou situaci a za druhé na situaci politickou v okolních státech? Jak to vidíš ty jako odborník? No, takhle. Já myslím, že první, co musíme udělat, je trošku podrnout ten závěs, který nad situací kolem Afghánistánu vytvořila média v posledních týdnech. Ano, ano. Ten závěs má několik vrstev. Ta vlastně vojensko-destruktivní bylo to povzbuzování defetismu, to znamená vyzývání k migraci, ty hlasy musíme rychle stáhnout, tlumočníky. No to znamená, tady se automaticky veřejně předpokládalo, že režim se neudrží. A tohleto podlamování sebevědomí obstarávala západní média a obstarávalo to u svých afgánských vojenských spojenců. To je první problém. Druhý problém je, že teď se soustředili na letiště a zachraňují své spojence a vzniká tím dvojí optický klam. Za prvé, že je to něco strašně mimořádného a že se Západ obětuje ve prospěch úbojích a Albánců, jenže takhle. V současné chvíli statistiky říkají, že Západ stáhne z Afghánistánu přibližně 35 tisíc lidí. No, dobře. Za těch 20 let, o kterých ty jsi mluvil, vyhnala válka z Afghánistánu 2 miliony 600 tisíc lidí. 2 miliony 900 tisíc lidí jsou takzvaní vnitřní běženci. Ano? V Pakistánu je v současné době 1 milion 400 tisíc, podle statistik OSN, 1 milion 400 tisíc afgánských běženců. V Iránu jich je 760 tisíc. Co je vedle toho těch 35 tisíc? O tom se ale vůbec nepsalo, ano, já jsem to nevěděl, o tom se nikde nepsalo, máš pravdu. No jasně, to se musíš podívat do tabule, který dávají, na to existuje speciální agentura OSN. Loni to bylo v těch číslech, to znamená 2 miliony 600 tisíc běženců z Afghánistánu v současné době. Takže když tohle to si uvědomíš, tak pochopíš dokonce i jeden z těch velkých rozměrů té afgánské tragédie. Tady v téhle chvíli, podle mého názoru, velmi negativní roli odvádějí ti státníci, kteří volají po prodloužení toho stahování spojenců z Afghánistánu. Biden má podle mého pravdu, když už se rozhodli odejít, tak musí odejít k tomu 31. Protože jestli bude někdo tvrdit, že nestáčili odvést všechny, kdo měli zájem, tak ten zájem se nedá zastavit. Protože kromě těch tlumočníků a spolupracovníků západních rozvědek, tam je i sociální migrace. Ano, to ano. Se nedá zastavit, protože ta země má, já nevím, 25krát nižší HDP na hlavu než Česká republika. Tak ty lidi, když jim západní média budou nabízet cestu na západ, tak značná část těch lidí projeví zájem a ten zájem spíš poroste, než bude klesat.
je to samozřejmě tragédie, když se to teď utne, ale znova opakuju, Biden má pravdu, jiný řešení neexistuje. To je jenom britský premiér zase, aby ukázal, jak je důležitý, tak vyzývá k tomu, aby se to prodloužilo, s tím samozřejmě, že britský kolonialismus je postaven na principu, když od někud odejdu, musím tam nechat rozdělenou společnost, co největší nepořádek a rozděla panuje. Ano, ano. To máš od Rwandy po Hongkong. Že? Co mě ale zaujalo, ten diametrální rozdíl. Když tam bojovali, nebo když tam byli sovětští vojáci tehdy, tak tam taky ustanovili svoji vládu. Ale ten režim, ta vláda, jestli se nepletu, ty se říkám odborník, to mě když tak oprav, tak ta vláda tam vydržela ještě 3 roky. Poté, co odešli. Sovětská armáda ano. Stáhla a vlastně vydržela, dokud vydržel Sovětský svaz, protože potom ztratili vůli. Že? Ano, ano. Tady tu vůli ztratili okamžitě ty spojenci Američanů. Proč tomu tak je? S dílem se cítili hozeným přes palubu, to bylo, řekněme, ideologicko-morální, a dílem ztratili to přilepení na penězotoky, na tu korupci, která tam byla masová, takže proč by měli bojovat, když už peníze netečou, že? Tak to se radši dohodnou, buď s Talibány, nebo vezmou roha na západ a budou se tvářit jako věrní spojenci. Tak ono, to bylo vidět na ty 300-tisícové armádě, která tam sežrala šílený peníze a která v podstatě se rozprchla, jakmile odešly ty vrchní velení amerických armády, tak se rozprchla a většina z nich i se zbrhyma přešla do Talibánu. Jak se na tohle ten nástup toho Talibánu? Zaprvé, co tam bude následovat teďka v tom, to už vyhlásili ten afgánský, islámský Emirát, Afganistán. Takhle, předně třeba vidět, a já jsem to říkal od samého začátku, říkal jsem to i na této stanici, Talibán dneska, Talibán před 20 lety je něco jiného, už protože se vystřídala generace. Tu generaci vůdců, kteří tvořili to, čemu se říká strategická vrstva v každé struktuře, tak tu západní mocnosti, především Američané, vybyli. Že? Že tam z těch původních šéfů, abych tak řekl, toho moc nezbylo. Navíc na stranu odboje přidali skupiny, které původně byly protitalibánské, ale prostě okupace západních mocností jim vadila. No, tak dneska to, čemu se říká Talibán, to je široké spektrum organizací, které mají odlišné cíle, to se mezi sebou buď dohodnou nebo poperou o to, jaký bude profil Afganistánu. Talibán nebo představitelé toho, čemu se dneska říká Talibán, říkají, že chtějí sestavit inkluzivní vládu, to znamená vládu, která zahrne kde koho. Ano. To vyjednávání s Karzájem, to je mně nesmírně sympatické. To je bývalý proamerický prezident, že, nebo takzvaně demokraticky ustanovený americkými vojsky prezident a Obama. Tak ten, když odcházel z funkce, jeho závěrečný projev byl, kdyby se nám do toho Američani nepletli, tak my už jsme se dávno dohodli. A Američani neměli zájem na dohodě s Talibánem, dokud nezačali opravdu prohrávat. Karzájí v tom namočení, v tom vyjednávání, takže ta inkluze aspoň částečně by se mohla povést. I ti Tadžikové by se mohli přidat. Takže uvidíme. A teď samozřejmě, ty jsi mluvil o geopolitice, uvidíme, co dokážou ty zahraniční síly. Já nechci říct spojenci Talibánu zahraniční, když ty zbraně, které se objevily v rukách Talibů v prezidentském paláci, spíš připomínaly čínské zbrojnice než americké zbrojnice. Ale to byly kalašníkovi. Že? Ano, hodně měli kalašníkovi. Ale nejsou to kalašníkovi z ruského výroby, ale ty kalašníkovi v licenci vyrábí třeba i například Turecko.
co, no. Jo, co na to teďka. Ale Oskar, ještě jedna věc mě tam zajímá. Od Afghánistánu je známo, že tam v podstatě celý staletí vládnou kmenové nebo klanové, protože z těch kmenů je tam víc a ty někteří třeba paštunové jsou rozprostření po celém území, takže tam vznikají klany rodinné. Jasně. Tak tam vždycky ta vláda, centrální vláda měla omezenou moc a pravomoc, protože to je průměrná výška, obyvatelná výška, tam je asi 2,5 tisíce až 3 tisíce metrů. Tak jak chce teďka ta vláda talibů, centrální vláda, i když by byla inkluzivní, jak chce potlačit tu samostatnost těch jednotlivých kmenových nebo klanových vůdců? No tak ona asi nechce, že? Ten systém liberální demokracie, který se tam pokoušel zavést Západ, odporuje tradici. Ta je postavena na nejrůznějších těch radách kmenových vůdců a ne na volbách centrální. Že? Ten systém správy je mnohem složitější a má svoji specifickou tradici. A je jeden z důvodů, proč Američané tu válku prohráli nakonec, je to, že nedokázali vysvětlit místním obyvatelům, že ten americký systém zastupitelské demokracie je výhodnější. No, není výhodnější, mimo jiné kvůli tomu terénu. A kvůli tomu stupni industrializace a urbanizace, no tak to když někdo přemýšlí prostřednictvím brožurek, nikoliv prostřednictvím analýz věcné situace, tak ty výsledky jsou tristní. Když se podívej, jak tam probíhaly volby. Kdo může si myslet, že je demokratická volba, když se bojuje, když se hlasuje v podmínkách zahraniční okupace? To jsme viděli. Když se válčí, to byla regulérní válka, a my jsme tomu říkali demokratické volby. A když se nebyli schopni dohodnout v druhém kole prezidentští kandidáti, tak jim to Američani vysvětlili a jeden odstoupil. Hmm. Tak tohle je okupační demokracie. Ale vyložená. Co se na to mohlo komu líbit? Jo? Jenom těm, co dostávali peníze. Mám tomu rozumět tak, že ta centrální vláda, která bude stejně sídlit v tom Kábulu, takže v podstatě bude jakoby manažerovat ty jednotlivé vůdce, spíše přemlouvat ty odlehlejší. No, ano. A nechá tam to jinak. Nebude tam rada, jo. Takže tam nebudou tam, zkrátka nechaj to běžet podle těch starověkých, staletých dispozic a zvykostí. A budou muset něco těm kmenům, nebo šli jinak to říct oblastem a etnikům něco nabídnout. No. Jestli chtějí, aby byli uznáváni. A oni budou mít co nabídnout, protože takhle. Ty jsi chtěl mluvit o geopolitice, tak první věc, kterou je třeba vědět, je, že všechno tohleto je součást narůstajícího chaosu. Ono to vypadá jako velké vítězství talibů a velká porážka Američanů, ale ono je to porážka pro všechny tak trochu. Protože ten chaos pořád narůstá. My vidíme, že Američani se stahují, protože ty náklady byly strašně velké. Ty čísla jsou strašidelné, to co 2,3 bilionu dolarů na afgánskou válku, že? Dávala země, která má 25 bilionů sekirů federální vláda. Že? Takže jak můžeš pokračovat dál? Že? To, že se tam někomu nezdá, to je úplně nesmyslný. Talibové nejsou rozhodně a nikdy nebyli to nejhorší, co se tam z hlediska Západu pohybovalo. Talibové se nikdy nesnášeli s tím, co potom vyrostlo jako islámský stát. Ano, ano, ano. Oni tam dokonce jim zakazovali utíkat, ano. A Američani už 2 dny varují, americká ambasáda před nebezpečím atentátu u letiště a ty atentáty předpokládá se, by dělal islámský stát, ta jeho afgánská odbočka, ano, která chce vnést do té vlády talibů taky zmatek, nejen Britové. No, dneska tam došlo právě k výbuchu nějaký sebevražený
ten se tam vyhodil, že tam je plno lidí, kteří se snaží utíct. Ty si tam říkal, že tam kromě těch opravdu těch spolupracovníků rozvědky a takzvaných tlumočníků, tak tam je strašná spousta ekonomických uprchlíků, to je celkem logický. Jak se... To je hrozný, protože zase se praktikuje to, co se udělalo v rámci pomoci Ukrajině a Bělorusku, zase se praktikuje výzvy pro odborníky, lékaře, inženýry, aby utekli na západ. No tak to je teda opravdu pomoc míru jako řemen. Přesně tak, místo, aby se tam pokusili to dát dohromady. Já jsem se dočetl, že okamžitě, jak začal Talibán přebírat moc, že teď mu tam, myslím, chybějí tři vzbouřené provincie, někde ten, já si to teďka nepamatuju, jak se to jmenuje, ale asi tři jsou tam, tak se okolní státy zavřely prý hranice. A druhá věc, Rusové prý neevakuovali zastupitelské úřady, stejně jako Čína. Zatímco teď jsem se dočetl, že Rusové tam posílají pro své lidi letadlo, nebo letadla, tak někde jsem se nikde nedočetl, že postupuje stejným způsobem Čína. Takhle, aby bylo jasno, ty letadla z Ruska, jejich pět, že, stahují občany Ruska, středoazijských republik a Ukrajiny, kteří tam působili, ale ne z ambasády. To není osazenstvo vyslanectví. To jsou pracovníci, kteří projevili zájem, cítí se ohrožení, protože tam je chaos. Že, při každé převratu tohoto typu. Tak, tam nelví levá ruka, co dělá prava. Něco jiného ti řekne potom budoucí vládce v Kábulu a něco jiného se děje v Kandaháru. Takhle to je přirozený chaos vnitřní. Že? Teď mám na mysli něco jiného, než to, co jsem nazval globálním chaosem. No, takže Rusové tam poslali letadla, jestli se zdíval včera na českou televizi. Ne, já se na ní zásadně nedívám. To si zase přišel hodně, protože oni informovali o těch ruských letadlech, samozřejmě z poznámku, když říkali, že nikoho nebudou stahovat z ambasády, tak nejde o ambasádu. Ale když vyjmenovávali, koho všeho odváží Rusové, tak jim vypadla Ukrajina, proto by jim jazyk zčernil, kdyby naznačili, že Ukrajina a Rusko můžou taky v něčem spát. A já jsem to přesně dneska jsem to četl, že tam těch pěti letadlech, že budou vyjmenovaný, tam byli ty pracovníci, to byli pracovníci, civilní pracovníci, to nebyli žádní ty, takže to byli odborníci nějaký, ty, kteří tam pracovali, i včetně ukrajinských, takže to se mi líbilo. Ale to je jenom česká televize, je to prostě své bytné etnikum. Má svůj vlastní život, svoje vlastní předsudky. Ale takhle, aby jsme si úplně rozuměli, ten chaos je dominantní, protože já jsem řekl, že ty náklady na válku byly strašné, ale my pořád nevíme, zda Američani se stahují kvůli tomu, že ty náklady jsou velké, anebo proto, že předskupují síly do Pacifiku. To znamená, když se podíváš už od předcházejících dvou prezidentů, v těch základních dokumentech je, že priorita je konflikt s Čínou. Ano. Jestli přesouvají pozornost tam, budeš. Jo? Ale takhle, zase, svět vypadá tak, že tyhle dny je to tisíc dní, co v Kanadě zadrželi tu finanční ředitelku Huawei. Protože Američanům se nelíbí, že Huawei měl nějaký obchodování s Iránem, když oni si nepřejí Američani, aby ty obchody probíhaly. Takže Kanada zadržela tisíc dní, je teďko už v domácím vězení. Znamená tisíc dní, právníci obou stran si mastí kapsy, aby jsme tomu mohli říkat právní stát, a ta dáma že tisíc dní žije ve stresu. A v téže době, nebo v posledních sedmi měsících letošního roku, to znamená leden až červenec, stoupl obchod mezi USA a Čínou o 40%. Jo. O 40%. V tom světě se dneska vyznát,
je nadlidské úkol, protože ty politici, levá ruka neví, co dělá pravá. Spoustu věcí neovládají. To znamená, my si myslíme, že se věci dějí podle nějakých strategických zámyslů, ale ono se to děje jenom podle principu, musíme si udělat krátkodobé plány, protože z hlediska dlouhodobého stejně všichni zemřem. Že? Tak co bychom se o dlouhodobé plány starali. No, teď je tohle ten způsob uvažování převládal na západě, jak u politiku, tak ale i u finančníků. Už se nestarají o to, jak budou žít jejich vnukové, zda tu banku, kterou si založili, ještě někdo někdy udrží. Starají se o sebe. To jsou jednogenerační rozvahy. No, a u politiku ještě kratší, že to jsou tři volební, ano. To znamená, že já se vrátím k tomu problému, že ty státy okolní, to jsme jako pominuli, uzavřeli ty hranice nikoli z obavy rozšiřování se myšlenek Talibánů, ale nějakého expanze ortodoxního práva šaria, ale především, a to je moje otázka, ty hranice se uzavřely před ohromnou vlnou ekonomických migrantů, ne? No, ne, to ekonomických, ale každý se bojí války. Že? Ty lidi utíkají před frontou, že? To je první věc. A druhá věc, my pořád nevíme, jak to v Afghánistánu dopadne. Že? My máme určité varianty, každý zná, že? A pravděpodobně se ta situace podaří sklidnit během roku nebo roku dvou začnou tam převládat ekonomické zájmy, to znamená rozhodující roli bude mít Čína. To je jediná, která má k dispozici obrovské peníze. Ale uzavřít hranice, já nevím, z Tadžikistánu je nutné v téhle chvíli, protože opravdu nevíš, co s těmi zbraněmi za miliardy dolarů, které teď podědil Talibán, se bude dít. Že? Přesně tak. Myslím, že některé skupiny, kterým se říká Talibán, jo? To je právě to. Takže preventivně ty musíš. Teď probíhalo poměrně velké cvičení ruské armády spolu s čínskou armádou na čínském území, že taky nezvlášť daleko od hranic Afghánistánu. Musíš se připravit. To je tvoje povinnost. Rusové mají s Tadžikistánem dohodu vojenskou, takže posilují ten svůj kontingent domluvenýho na žádost Tadžiku, posilují ten kontingent těch svých vojáků právě z obavy rozšiřování, eventuálního rozšiřování nějakých těch skupinek, které jsou úplně mimo systém Talibánu, protože tam si opravdu dělá samozřejmě, že tam anarchie. Ale prvořadý zájem, řekněme, Tadžikistánu nebo v zásadě všech středoazijských republik je, aby byl klid v Afghánistánu a oni měli přístup tím pádem přes Afghánistán a Pakistán k teplým mořím. To je stejný zájem, jako má Čína. Že? Čína potřebuje ze Xinjiangu přes Tadžikistán, Afghánistán a Pakistán se dostat k moři. Že? To jsou rozdělené projekty, nové hedvábné stezky, na kterých má zájem jak Střední Asie, tak Čína. A tím se obrovsky zúročí dosažení míru. Že? A když tohle se povede, tak ta, řekněme, industrializace Afghánistánu dostane přirozenou podobu. Jo? Nenásilnou. Lidi dostanou práci, ta infrastruktura si vyžádá spoustu a spoustu peněz, ty má k dispozici v podstatě jenom Čína, jo? Tak je na čem pracovat. Nemusí se hned válčit, aby každý dosáhl nějakého relativního blahobytu. To je právě ten rozdíl v podstatě ovládnutí nějakého území mezi Američany a Číňany, protože Američani tam jdou v tradicích Velké Británie a jejího ohromného koloniálního panství, které ovládali pomocí dělových člunů, se to tak říkalo, to znamená násilím.
když to Číňané to dělají obchodem a dělají to velice šikovně. Co říkáš? A nepovládají. Říkají tomu win-win strategy. To je strategie, která přináší v oběma stranám výhody. Výhody, ano. A umožňuje ti té druhé straně, v daném případě třeba Afganistánu, co by obchodním partnerovi od smlouvy odstoupit. Taky, a jestli se dobře zčetl, tak Talibán hned, jakmile dobil Kábul, tak ten jeden z nich vůdců, i když to já nevím, jestli je to hlavní, nehlavní, protože on jich je tam několik, tak prohlásil, že bude Talibán okamžitě jednat s čínskou stranou právě pro obnovu infrastruktury ze strany Číny a platit bude nerostným bohatstvím, které je odhadováno zatím v tuto chvíli na víc než 2 biliony dolarů. Protože oni tam mají i třeba ropné naleziště, tak o tom hovořili s tou Čínou. Pak jsou tam naleziště, velká naleziště mědi, jsou ty tam litium, zlato tam ano, je. To se říká, no, takhle ty zprávy jsou trošku nejisté, že? Protože my nevíme v době války, co se tam vlastně prozkoumalo. Máš pravdu tohoto, co jsi vyjmenoval, to se tam předpokládá, že je. Nikdo nevíme, jak dosažitelné, pořádně nevíme, jak dosažitelné, ale Číňani to budou vědět rozhodně líp, než my v Praze a v Kladnu. Ale to není takhle. Proč pro boha Afganistán? Afganistán je země nesmírně chudá, ano. A i když vyjmenuješ tohle bohatství, chudou zůstává. Ano, je a zůstane. To je jako kdyby si chtěl, aby vlastními silami zbohatl Tibet. To nemůže zbohatnout. Ty se můžou tak akorát modlit, aby příští rok nebylo sucho. No. Protože ta bonita půdy je tam slabá a té úrodné půdy je málo. No. Na nějaké velké investice a technologické školství by se nezmohli, kdyby nepomáhala centrální vláda. Takže to tež platí. V Afganistánu musí se o někoho opřít, ale on má jednu strašně zvláštní specifiku. On je s pozoruhodnou křižovatkou na cestě do Indie. Dvojím způsobem se na tom podepsala historie. Ta první je strašně zvláštní, tudy šel ze Střední Asie do Indie Aleksandr Makarenský, ano. Přes Afganistán. On samozřejmě nešel do Indie, on šel do dnešního Pakistánu, ale podal Indusu, a šel přes Afganistán. Afganistán, nebo oblast dnešního Afganistánu, se stala součástí říše a po jejím rozpadu tam bylo Bakterijské království, což byla oáza náboženské tolerance. Zní to absurdně, ale je to tak, ano. To bylo, tam byli buddhisti, tam byli zaratustrosti. To prostě kdo se našel, ten tam byl. Jo. A nikdo nikomu nepřekážel v náboženském vyznání. No a pak se vám stalo něco zvláštního. Ovládl to radikální islám a přiblížilo se 19. století. Takže na konci 18. a začátku 19. se začali dohadovat Napoleon a ruský car Pavel, že by bylo dobré zakouřit těm Angličanům v Indii. Tam byla velká povstání, které Britové potlačili krvavě. Že? Takže zdálo se to výhodný jim tam zakouřit. A takže se vydala velká jednotka kozáků směr Indie přes Afganistán. Ale než došla k hranicím, tak byl car Pavel zlikvidován. Pravděpodobně za pomoci britské tehdejší, řekněme, diplomacie. Nastoupil Alexander, což je pro podle mě jeden z nejzajímavějších a nejméně pochopených ruských carů, otcovrách, který se přidal na stranu Británie proti Napoleonovi. Dodneška se v ruské literatuře objevují otázky, jestli tohle nebyla základní chyba.
Dohoda s Napoleonem proti Britům by byla lepší než dohoda s Brity proti, proti Napoleonovi. Neumím posoudit. Respektive nikdy jsem se tomu do hloubky nevěnoval, otázka je to nesmírně, nesmírně zajímavá. Jo? Ale táhne se už od 19. století, tato otázka. Takže jakmile Napoleon byl poražený, tak Britové si našli velkého protivníka v Ruské říši. Že? Takže to, přesně tak. To se Alexander moc nevyznamenal. A myslím, že to věděl, ale, jo, protože on propadal na konci depresím. Že někteří v konce říkají, že neumřel, ale odešel někam umřít. Jo. Tak, taky jsem to četl, ano. Nedoceněnej car, ta jeho politika vůči Polákům je neuvěřitelná. Ale vraťme se do Afghánistánu. On ten Afghánistán, ty říkal o tom, že to je cesta takhle, do Indie. Takhle, jakmile tam vyrazili to Rusové, tak a okamžitě Britové začali pokládat Afghánistán za důležitý a vyrazili z Indie britská vojska do Afghánistánu. A tím začaly britsko-afgánské války. Rusové stáli na straně Afghánistánu. To znamená, ten moment se stává Afghánistán geopolitickou křižovatkou. Stává se součástí takzvané velké hry o Střední Asii, kdy se do Střední Asie tlačila Ruská říše a Britská říše. Britové ty afgánské války prohrály, ale ten komplex Afghánistánu v Londýně a v jeho dědicích ve Washingtonu, ten komplex Afghánistánu zůstal. Je to geopolitický předsudek. Není tak dramaticky významný. Ale křižovatka to zůstává. Když chceš táhnout plynovod z Iránu do Indie, což by měl být kšeft jako hrom tisíciletí, že? Tak jdeš přes Afganistán. Přesně tak. Když chceš táhnout ropovod z Kváru pakistánského do Xinjiangu, tak jdeš přes Afganistán. Jo? Takže on jako křižovatka je nesmírně cenný, víc než to, co by zdroj surovin. Když tam nastane mír, tak on by měl podle mého názoru už na tom letom Afghánistán zbohatnout. Podívej se, jak vyvádí Kyjev, když má před sebou viděnu ztráty a transitních poplatků z Ruska do Evropy. Jako kdyby ten, kdo prodává, neměl právo prodávat, kudy chce. Že? Proto taky Ukrajina totiž tolik řve proti Nord Streamu. Že? Ano. Takže Afghánistán má geopolitický význam, ale je to regionální geopolitický význam. Regionální v tom smyslu, že sahá na mocnosti v regionu. Ale v koncovce ten mír prospívá Číně. To znamená, v tomhle tom to dostává celosvětový význam a to je to, co se asi nelíbí Američanům. Tak. A nikdo z nás neví. Tak. Proč tam ty zbraně Američany nechali? To byla moje další otázka. Protože oni tam nechali za miliardy zbraně. Je úplně jasné, protože tady, to si říkal už ze začátku, že vítězem Afghánistánku se stala Čína a Biden, už předtím to říkal Trump a Obama začal s tím, čím dál tím víc, přestává být cílem číslo jedna Rusko, i když zůstává být cílem, ale přesouvá se ten zájem do Číny právě proto, že Čína přebírá vůdčí roli toho světového ekonomického hegemona. Nebo ne hegemona, ale lídra. A já se tě zeptám, Oskare, prosím tě, co pak může nechat takovýhle křižovatce velmi důležité, protože tam by to vedlo z Iránu a vztah Spojených států a Iránu nemusíme dvakrát zdůrazňovat. Ona ty Spojené státy odešly a nechali tam v podstatě ovládnout nebo zvítězit tu Čínu. Oni tam se vrátit s nějakým, řekněme, mohutnějším úderem? Takhle rozbít to umějí, ale vládou to tam neumějí. No, to je ten problém.
Když se rozhodnou, že jim na ohlasu ve světovém veřejném mínění nezáleží, tak samozřejmě to můžou vybombardovat, tak říkajíc, na hlínu. Jo. No, to je bezesporu, na to ten potenciál mají. Ale neumějí budovat mír. No, to znamená, vládnout oni tam nedokážou. Teďko mě čeká co? Teď je čeká odchod z Iráku. Nemluví o Sýrii, kde jsou absolutně nezvaný a tváří se, jako by tam nebyli. Že? To prostě no, protože jsou tam nelegálně. Nesmysl. Trump prohlásil, že má rád ropu, takže tam jsou vojáci američtí ropných vrtů. No, jakým právem? Ano, přesně tak, jakým právem. Nehledě na to, když jsme zůstali na ten střední východ, irácká vláda, která tam teď je, tak už několikrát žádala Spojené státy, aby opustili Irák. Ano, to by, protože to je hrdý národ, to je jeden z nejstarších států, se pere s jedním z nejmladších států v lidských dějinách. Ta spolupráce je velmi, velmi složitá. Nemluví o tom, že v Iráku je většinově šíitské náboženství nebo šíitská větev islámu, to znamená, je přirozeně kompatibilní s Iránem. Takže ta vazba je natolik pevná, že se jim Američanům nikdy nepodaří rozbít. Oni jsou samozřejmě šíiti, kteří jsou proti iránští nebo proti tamnímu režimu a tak dále, ale ta náboženská vazba je klíčová. Američani neznali z vlastních dějin. Oni ty dějiny, když oni to všechno vykládají tak, jak česká televize, co se nám hodí, to říkáme, a co se nám nehodí, to prostě neexistuje. To není. To je přesně ono. Oni z toho Iráku nebudou chtít odejít. Zaprvé tam, jak jsi správně říkal, oni tam mají vojáky u těch ropných a drancují jim tam ropu. A na druhou stranu, jestli se pamatuješ, jak, no ty určitě jo, jak nedávno zesnulý senátor John McCain vyřvával v senátu několik let, až mi připomínal senátora Kata staršího. Kartágo, musí být něco. Ano. Tak, že se musí napadnout Irán. Tak myslíš si, že Američani dopustí, nebo budou chtít dopustit, aby se ten Irák spojil spíš s tím Iránem, protože oni spolu mají, jak si říkal, vazby, a nebo oni se budou snažit nějakým způsobem eliminovat ten Irán, asi tak, jako se snažili eliminovat japonský odpor 6. a 9. srpna 45? Tak první věc, která mě napadá, je, že v téhle chvíli ani Američani nevědí, co vlastně chtějí. Je vidět, že nebo zdá se, že chtějí reformovat svoji politiku vůči Izraeli. To znamená, chtějí tam nějakou reálnější dohodu o smíru mezi arabskými zeměmi a Izrael, ne nad vládu Izrael. A tohleto je všechno součástí představy o tom, že ten skutečný problém je v Pacifiku. Tady je souboj dvou mentalit. Číňani chtějí multilaterální svět, Rusové chtějí multilaterální svět, Indové to chtějí, Evropská unie to má v papírech, ale už dávno to zapomněla. No, že? No. Multilaterální svět. Američani trvají na své hegemony. Tím ten celý konflikt, já nevím. Američani pořád vyrábějí dolary. Posílají je do světa a dívají se, že Číňani se snaží to vymanit z té nadvlády dolaru. No tak, když ten dolar je dneska jenom fakticky kryptoměnou založenou na víře, že za to někde něco ještě můžeš koupit, no tak já, kdybych byl v Pekinu, tak se taky takové měny bojím. Takže Číňani podle dostupných údajů za 600 milionů dolarů měsíčně kupují 10 tun zlata. Už několik let, jo. To znamená, vytvářej si základnu pro zlatý juan, ale cílem není hegemonie juanu místo doláru. Cílem je
multifinanční svět. Na tom ale pracuje... Takhle, každý, kdo má trošku rozum, ví, že Čína je samozřejmě perspektivně tím největším ekonomickým stát, nejmocnějším ekonomickým státem, ale ani ona nemůže ovládnout svět. Hmm. Ten, kdo chce ovládnout svět, se na těch pokusech vyčerpá. To, co se děje Američanům, že A to, že přežívají Sekiru 25 bilionů dolarů, a ono ve skutečnosti je to mnohem víc, protože to je jenom dluh federální vlády, a že mají desetinásobky dolarů ve světě, za který by si nemohl nic koupit, jo, kdyby si je přivezl zpátky do Spojených států, ty americké peníze. Tak tohle je možné jenom díky tomu, že tomu zatím lidi věří. Jak mají tomu přestanu věřit, tak co se bude dít? No právě ono se to snaží. Vladimír Putin už to říkal před 2 lety, že se bude snažit spolu s Čínou, a proto taky skupuje nejenom Čína, ale i Indie a Ruská federace skupují zlato. No, oni nevyváže, těžejí a ještě navíc kupují. Ještě navíc kupují. Já jsem se někdy dočetl, že největší zásoby zlata v současné době právě má Rusko. Ne, šangajská burza. Jo, takhle, papírově pořád Spojené státy. Papírově pořád Spojené státy, protože my nevíme, co v tom Folknoxu je vlastně. Prej nic. No, tak kdo to může vědět. Každopádně už tam dlouho nikdo nebyl. Je to klidně možné, že to, ta Bidenova motivace stáhnout se z takových nekrytých aktivit, jako je Afganistán, je motivována právě tím, že ví, co je ve Folknoxu. To klidně může být. Ale to už jsme u konspiračních teorií. Jedna z těch posledních konspiračních teorií, kterou jsem zahlédl, je, že vlastně Bitcoin jako úvodní kryptoměna je trojské kunčíny na podkopání dolaru. Vyloučený není. Není nic, ale, přesně. Ale není to příliš. Co se týče Folknox, tak já jsem někde četl už před rokem, no před rokem a půl, že měli německá Nationale Bank, nebo státní banka, Deutsche Bank, měla uložené nějaké zlato v úschově právě ve Spojených státech ve Fort Knox, a měli to uložené v takových typizovaných německých normách z cihličkách zlatých, a potom požádali o to, aby jim to ty Američani vrátili, protože to tam měli jako v úschově. No a Američani odpověděli, a to jsem četl na mainstreamu tehdy, Američani řekli, že jim to budou vracet postupně 7 let, jo, protože to tam práce zkrátka není. A něco pravdy na tom bude, protože se o tom začalo mlčet. A potom ještě další článek tam potom byl z Německa přímo, nebo v německých novinách, myslím, že to psal tehdy Focus. Já jsem to taky četl, ale jak říkám, začalo se o tom mlčet, takže to připomíná pravdu. Že jo, přesně tak. Takže. Ale s určitostí víme, že i za vlády Jelcina Rusko mělo peníze v Americe deponované a stáhli je. Zlaté rezervy svoje z Ameriky stáhli a Putin to oznámil až poté, kdy akce byla ukončena. Tyhle věci se mají dělat opatrně, diskrétně, pozadí. Bez humbuku, jasně. Když buben, tak prohráváš. No. Tak. Teď si mě připomněl, Oskare, další problém. Já jsem se někdy dočetl, že ta proamerická loutková vláda, liberálně demokraticky zvolená americkými vojáky, takže měla nějaké zlaté rezervy ve Spojených státech a oni jim je zmrazili. Tím, že prohráli válku, tak oni jim je zmrazili. To nejsou peníze vlády, to jsou peníze státu. Jak můžou zmrazit státu peníze? Není to první stát, oni zmrazili peníze Asádovi, oni zmrazili peníze Chamenejmu. Takže jak to můžou zmrazit Rusku? Rusku to tehdy nezmrazili, ale pokud jde o ty zlata, ale
Je to chyba těch, kteří tam ty peníze posílají. Přesně. Zakopnout dvakrát o jeden kámen budíš, jo, ale po třetí už je to tvoje blbost a ne to, ne náhoda. Jo. To prostě, takový už prostě Američani jsou. Pokud jde o ty zmrazené peníze a zastavené platby třeba světové banky a tak, tak to je v téhle chvíli přirozené, protože ty nevíš, komu ty peníze máš dávat, když nevíš, kdo tam vládne. To chvilku musí počkat. Nesmí se tím ale vydírat. To je jiná věc. Jak bude ustavena v Afghánistánu vláda, tak se otvírá nový problém. Kdo ji uzná, kdo ji neuzná. Tak. Lavrov říká, že signály od Talibánu jsou příznivé. Zároveň ale v Rusku je pořád Talibán na seznamu teroristických zakázaných organizací. Zároveň ale delegace Talibánu byla vyjednávat v Moskvě na špičkové úrovni. Takže jsme teď ve fázi, kdy se ta situace transformuje a říkat úplně jednoznačně tohle bude, tohle nebude, nebo tohle je správné, nebo tohle není správné. My bychom měli být schopni říct, co si přejeme. Jo. A ti mocnější, jako je Čína, Rusko, Spojené státy, ty by měli o to, co se přejeme, se nějak mezi sebou podělit, dohodnout se, aby se vytvořil konsenzus a pomáhat tomu mírovému rozvoji. Že takhle svět nefunguje. Jo. Oskar, ještě mě zajímalo od tebe jako do odborníka jedna věc. Ona začíná být docela velkým hráčem na té geopolitické, řekl bych, scéně Indie a ona se jakoby pořád nebere v potaz. A přitom si myslím, že Indie ve spolupráci s Čínou, no to je už sakra nějaká mocnost. A to myslím i ekonomicky. Proč to tak je? Indie je zase, tak jak neznáme Čínu, tak neznáme ani Indii. Indie od Číny se liší jednou věcí. Je sociálně nestabilní. Je velmi, velmi rozpolcená. Tam my nevíme třeba nic o těch obrovských manifestacích rolníků, o těch sebevraždách rolníků, které jsou v Indii. Proto tam vyšel zákon, který umožňuje velkým korporacím skupovat půdu. Takže Indie na rozdíl od Číny nemá centrální řízení v tom pravém slova smyslu. Kasty tam pořád fungují a ten kvas, který známe z jiných oblastí světa, se tam může vrátit. Proto se každý bojí. Na druhé straně ale Američani s Indií začali velmi intenzivně spolupracovat. Také všimni si, že bylo vytvořeno nové velitelství amerických ozbrojených sil. Už to není pacifické velitelství, ale indopacifické. Byl přijat v rámci rozpočtu ministerstva obrany USA, už je položka právě pro spojence v indopacifickém regionu. Chystají se společná cvičení. Teď, když bylo to velké námořní cvičení Spojených států a spojenců, dvě indické válečné lodě vypluly směr Jihočínské moře. A když se zase podíváš na přehlídku ruského námořnictva v Petrohradě letošní, tak na konci pluly indické a pakistánské lodě. Takže ten chaos je tu pořád velký. Jestli se chce Indie zbavit rizika plynoucího z dolaru, tak musí spolupracovat s BRICSem. Ale teď ona je součástí BRICSu. Ona je součástí BRICSu. To znamená, co nejvíc dohodnout ten nesmyslný pohraniční spor s Čínou a hledat konsenzus s Pakistánem. No tak ono s Pakistánem... Ta Indie má obrovský potenciál, že ona by měla být v podstatě na začátku druhé poloviny tohohle století už nejlidnatější země. Ano, vím. Ale ten svět je pořád, jak říkám, ten chaos má nesmírně mnoho rozměru, proto je to taky chaos. Podívej se, včerejší statistiky, dneska jsem se nedíval. V Číně zaznamenali nulu, ani jednoho nového pacienta
na COVID. Ve Spojených státech máš 150 tisíc nemocných za den. A vyhrožujou, že to vytáhnou na 200 tisíc. To je jenom fakt, že ty západní média to vůbec nepřibližují, nepokoušejí si to, co to analyzovat, dělají, že to neexistuje. Tak jenom tohle to nám umožňuje ješitně se tvářit a poučovat všechny ostatní ve světě. No nám. Nejenom to. Současným vládám. Je to mrazivé. Oskare, nejenom to, že se tady o tom, že nám mají nárůst pacientů nula, ale já jsem četl, myslím, že to bylo minulý týden, nebo tenhle ten týden dokonce, článek na IGESu, buď na IGESu, nebo na Seznam, v novinkách Seznam, nebo tak nějak, protože to je stejný, že v tom, že ten COVID vyběhl na svět z těch laboratoří ve Wuhanu, protože s tím zacházeli s holýma rukama. No, to tě mrazí, když čteš takovýhle nesmysl. Zprávy, jak může nějakou blbost vůbec někdo napsat. Jo, to je. Takhle, v podstatě jediné, co o tom covidu víme, je, že ho jako první identifikovali ve Wuhanu. Jak se tam dostal, to nevíme. Mohl být přivezený ze zahraničí. Mohl dokonce už fungovat někde v zahraničí, akorát, že tam neměli doktory, který by to identifikoval. No, to se stalo v tom Fort Detricku. Že tam najednou... Říká se Itálie, se říká, mluví se i o Americe, že ten pacient nula byl jinde. Že? Ano. Akorát ta Čína vzhledem k tomu, jaké tam podnebí, ten Wuhan, že? Ta obrovská hustota obyvatelstva a tak dále, to je přirozené prostředí pro to, aby se šířil. Ale celý ty léta, ty dva roky, co to tady straší, ten COVID, já na to zírám, já nechápu, proč Číňani to umějí zvládnout a nikdo jiný ne. Ale ani Vietnamci, prostě to Japonci, to znamená i země se stejnou kulturou, v případě Vietnamu i se stejným politickým režimem. To prostě pro mě nesrozumitelné. Dostává se to do fáze nesrozumitelnosti, protože jak může Čína hlásit nulový nárůsty a všichni ostatní jdou do čtvrtý, pátý vlny. No. No právě. Ono se totiž taky, já jsem se taky dočet, protože nejsem odborníkem, a takže sbírám informace tam z veřejně dostupných zdrojů. V roce 2020, tedy v loni, nebyl zaznamenán lékaři ani jeden případ chřipky. Všechno to byl COVID. To znamená, že po celých desetiletích, staletích, tu už máme staletí od toho první útoku takzvané španělské chřipky, tak vždycky byly na podzim chřipková období. V loni nebyl zaznamenán jeden jediný případ klasické chřipky. Já si to nedokážu logicky vysvětlit. Mohl bys to logicky vysvětlit ty, jestli... Takhle, já se tomuhle, co samozřejmě rozumím, taky jsem to četl a myslím, že nebyla zaznamená epidemie, nějaké jednotlivé případy asi zaznamenány byly. No vysvětlení se nabízí dvojí, že ten COVID virus požírá ty klasické chřipkové, anebo že ti zabránění epidemie stačí roušky. Kdyby jsme nosili roušky, tak chřipková epidemie by nebyla. Je to možné, ale jak říkám, tomu nerozumím. Já taky ne, ale je to divný. Je to divný, protože ono je docela možný. Je to velmi zajímavá, to máš pravdu. No je to velmi zajímavé a já jsem zvědav, jak to bude letos, protože už nás tady straší další vlnou a já nevím, čím ještě. Ale víš, strašit nás budou, protože víš, jaký to byl kšeft, no prodávat ty vakcíny, to bude třetí, čtvrtý očkování, nám budou nabízet a budou nás strašit. Přesně, to tak. Já jsem prosto pro očkovat, aby jsme si rozuměli, ale taky je třeba se dívat na prsty těm biznismenům ze západních, ale i indických farmaceutických firm. Já jsem proto, ať se očkujou lidi, kteří se chtějí nechat očkovat, ale ať stát uzná přirozenou imunitu po prodělání covidu. Pravděpodobně máš pravdu, protože dokonce se říká, že, ta,
že to je lepší než ty výsledky, že jsou lepší ta ochrana než po očkování, ale to zase říkám, to musí odborníci. A to už říkají odborníci a uznává to už Rakousko, uznává to další státy a teďka nevím, který stát, dokonce jsem četl, že o tom jedná, že to budou uznávat ve Spojených státech, protože tam o tom psal nějaký ten jejich významný epidemiolog, doktor nebo co, že to je opravdu lepší, že to je dlouhotrvající a nevylučoval, v tom článku bylo napsáno, že nevylučuje doživotní rezistenci vůči tomuto onemocnění. To se musí všechno vyzkoumat pořádně. To se musí všechno vyzkoumat pořádně. Takže já například jsem si nechal změřit ty protilátky a mám jich tolik, že bych je mohl rozdávat, takže nevidím jediný důvod. A dokonce mi můj doktor říká, prosím tebe, nevočkuj se. Mohlo by ti to uškodit, protože ty jich máš tolik, že bys to mohl rozdávat. Pojď od covidu, toho máme pořád všude. Pojďme se bavit o něčem jiným. O něčem jiným, než o tom. Já jsem se o něm nechtěl původně vůbec bavit, ale ono máme před 8 hodinou, přes přestávkou, tak by mě zajímalo ještě jedna otázka, pak se k tomu vrátíme, abys to mohl rozvést. Bude mít ta otázka na začátku, bude to mít nějaký ten konflikt nebo ta situace v tom Afghánistánu, bude to nějak mít zásadní vliv na geopolitickém směřování světa, anebo to je jenom taková lapálie? Je to velké přeskupování silokřivek. Jak říkám, jestli skutečně Američani chtějí koncentrovat pozornost na Pacifik, tak tahle oblast se stane geopoliticky relativně druhořadou. Ale zamysli se na tohle situaci z hlediska Tchajpe. Ti vládci současní na Tchajvanu žijou také jenom z představy, že když bude nejhůř, tak jim Američani pomůžou. Mm-hmm. No a po téhle lekci v Afghánistánu nevím, jestli ještě tomu budou věřit. Takže jim se teď bude usínat hůř. Jo? A jakým způsobem jim Američani obnoví sebevědomí? No, to bude zajímavé. No, já jsem řekl vyjádření Zbigniewa Břežinského, ale už je to staré vyjádření, že Spojené státy nemají přátele, ale spojence, a pro ty spojence je přátelství se Spojenými státy smrtící. Zatím ne pro všechny, ale rozhodně bych si na to dal větší pozor. Ta představa, že NATO je zastaralou institucí, no, s tím, která je z toho odvozována, není to úplně pravda. Všechny vojenské aliance se řídí podle toho, co si přeje ten, kolem kterého vznikly. Tahle ta aliance vznikla kolem Spojených států. Vojenská aliance, zvaná Varšavská smlouva, vznikla kolem Sovětského svazu, takže to přizpůsobování se přání toho největšího je přirozené a nesouvisí s nějakým demokratickým chováním uvnitř této organizace. Ten nesmysl tam vládnou mocensko-vojenské vazby. Díval jsem se na BBC na rozhovor generálního tajemníka NATO Stoltenberga. Ta redaktorka byla v černém, jak se sluší a patří na BBC v době pádu a v Afganistánu. A ptalo se ho Stoltenberga, jestli se Američané radili, zda odejdou nebo neodejdou z Afganistánu s NATOem. A ono to odpověděl, co bychom tam dělali bez Američanů. Ono to trošku zarazil a otázku zopakoval a on ní zopakoval odpověď. Podnátně upocený ztrácel eleganci, kterou se vždycky tak pyšnil. A takhle to funguje vojenské aliance. A samozřejmě je důležité, že to někteří začnou teďkom chápat. Tak, pořád mysleli, že je to demokratická osvětová organizace. Oskare, k tomuto tématu bych se rád jako trošičku ještě víc vyjádřil. Necháme se to po přestávce. Teď máme přestávku. Dobře. Tak ještě zůstaneme připojený. A vyvážení, přátelé, můžete psát SMSky, dotazy
na telefon do studia Beta 731 727 756, protože my se ještě chvilku budeme potom s Oskarem Krenčím, profesorem Oskarem Krenčím bavit a potom už dostanete prostor vy. Takže teď si dáme tu čtvrt hodinku nějakých písniček, ano? Takže za čtvrt hodinky. Za čtvrt hodinky. Máme po přestávce a já volám pana profesora Oskara Krejčího. Oskare, slyšíme se? Na druhé straně drátu. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem se chtěl vrátit, ještě než se pustíme do otázek posluchačů, k tomu NATO, která je z té Severoatlantické aliance NATO. Oskare, jak je možné, že když čtu ty preambule při založení NATO, tak to byla Severoatlantická obranná aliance. Já jsem ji tak chápal celá léta a chápal jsem v podstatě i adekvátní odpověď toho socialistického bloku, to znamená založením Varšavské smlouvy. Ale teď vidíme, že po tom roce 90, když začala válka v zálivu, tak se NATO, aspoň z mého pohledu, změnilo z obranné aliance, která měla podle prvního článku řešit nejdříve veškeré spory jednáním a diplomacií, tak se změnila v podstatě na válečnickou organizaci působící po celém světě. Jak je to možné a proč to taky vůbec je? Takhle, tam je třeba rozlišit dvě věci. Co dělá aliance jako organizace a co dělají její členové. To je operace, jako je válka v Iráku, ta první válka v Iráku, tak to bylo, řekněme, soukromá záležitost Spojených států a Británie. Hmm. A když se podíváš na začátek války proti Libii, tak to bylo zpočátku francouzská válka a potom francouzsko-americko-britská válka. Až potom to byla válka na to. Takže první akce neobraného charakteru válečnická je 99. rok útok na Jugoslávii. Přesně. To byla akce NATO, která vůbec nemá nic společného s obranou samozřejmě. V té době už byla přijata, ale nová strategie, přesně řečeno týden předtím byla přijata nová strategie NATO, která mluvila o tom, že úkolem je chránit i okolí. To znamená představa o tom, že bude Severoatlantická aliance vést i preventivní války v okolí, no tak to už bylo samozřejmě velice svérázný výklad toho, čemu se říká obrana. Ta následující strategie z roku 10, ta už nebyla takhle, řekněme to natvrdo, agresivní, ale to chování se nezměnilo. Naprosto nezměnilo, protože podívejme se, kolik států je členů NATO se zúčastnilo té války v Afghánistánu, že? No, ano. Tak ona podařilo se Američanům získat určitý mandát i OSN dodatečně, že? Protože byla to intervence, nebylo to na základě rozhodnutí Rady bezpečnosti, ale dodatečně se to začalo chápat jako odpověď na teroristické útoky 11. září. Nikdy to podle mého názoru nebylo dostatečně prokázáno, protože Talibán ty útoky nevedl ani z hlediska propagandy, dělalo to Al-Qaida a když se podíváte, Jan Schneider nedávno znova připomněl, jak vypadá zatykač FBI na Usamu bin Ládina, tak tam žádný obvinění za 11. září není. Ne. Protože těžko mohl ten stařík někde z hor v Afganistánu řídit operace ve Spojených státech. Kromě toho, že na to neměl techniku, tak ta pravděpodobnost, že by ho kontrarozvědka odhalila, se blíží jistotě. Že? Tak ten svět funguje trošinku jinak, než se nám snaží namluvit propaganda. Musíme se pomalu začít učit vnímat tu alianci tak, jak je reálná. Že? Je to vojenská aliance, žádná kulturně osvětová
organizace, jak se nám snaží namluvit někteří lidi, to je jako kdyby řád německých rytířů vnímán jako světová organizace. Samozřejmě, že měli i své vzdělávací programy, že? Ale drželi přitom meč. To přesně. A no, kdyby ho drželi. Kdyby ho jenom drželi, ale oni ho používali. A sakra používali. Proto mě taky jenom, to je mimo téma, ale zarazilo, že u nás v České republice se tomu německému řádu teďka docela dostává, protože on se obnovil, nebo respektive tady u nás, tak se mu dostává znova jakýchsi pozorností v médiích. A já jsem říkal, jestli pak ty pisáci, kteří o tom píšou obdivné články, tak jestli pak vůbec znají historii a německého řádu a nejenom řádu německého rytíře, nebo německých rytířů, oni se spojili i s řádem, mečovým řádem, a to byli vyloženě agresivní, že jo? Útočníci. No, to byl stejný problém, který vlastně má od středověku západ v sobě zakódovaný, to znamená mesianismus. Mm-hmm. My máme pravdu a všichni ostatní se musí přizpůsobit. A když se přizpůsobí málo, tak nám musí sloužit. Když se nepřizpůsobí, nemají co dělat na tomto božím světě. Přesně tak. Druhá otázka. Chovají dneska extrémní islamisti. Ano. Přesně, extrémní křesťané. Ano, přesně tak. No tak oni taky mají ten letopočet, oni jsou teďka v roce 1500 nebo 1520. Další tak věc, kterou bych chtěl o tebe vysvětlit. Já jsem se dočetl, že Číňani jsou v podstatě, já jsem tam nikdy nebyl. Ani jsem se žádným Číňanem takhle víc nebavil. Já jsem se bavil s nějakýma obchodníkama kdysi, ale o té politicko-filozofické otázce se s nimi nikdy nebavili. Je to velice zajímavá kultura. A ono se o nich tvrdí, a to je, když si mi dáš zapravdu, nebo to vyvrátíš, že jsou vlastenci. Číňani byli jedními z nejvíce navštěvovaných, nebo byli nejvíce turisticky exponovaní tady u nás v České republice, hlavně v Praze, přinášeli tam šílené peníze. Tam jsem se někde dočetl, že jenom čínský turisti přinesli do Prahy více jak 3 miliardy korun ročně. A těmi našimi rádoby v uvozovkách taky politiky, kteří by do toho vůbec neměli co kecat, mám teďka na mysli hlavně primátora Hřiba, starostu Prahy 6 Koláře a toho Řeporice, tak ty Číňany nám absolutně přestali k nám jezdit, ale nejenom to. Česká fabrika nebo německá fabrika v českém jménem Škoda auto byla největším prodejcem a výrobcem škodovek v Číně, vůbec aut v Číně, jako ze zahraničí. A dneska jsem se dočetl, že se propadla skoro na nulu a že Číňani už tam píší, že odejde. Protože my se k Číně stavíme negativně, tak oni se na nás vykašlou. Takhle Škodovka nebyla nikdy největší automobilkou v zahraničí v Číně, ale byla velká i v tom koncernu Volkswagenu, rozhodně nedělala odstudu a teďko má obrovské problémy. Hmm. Ono nejde jenom oprava, ale podívej se na Karlových Varech, tam je to vidět nejjasněji. Zajít si do varu a zeptej se, jak vypadá dneska obloženost lůžková tam. Bylo rusko-čínská záležitost. Ano. Je to tak, jak si naši přáli, to znamená, mysleli se, že zvítězí tím, že budou štěkat. No tak to, takhle se nedá vyhrát. No. Mně se o tom blbě mluví, protože tady ti chybí slušný slova. Jsme v rukou amatérů a to ještě to říkám velmi, velmi decentně. Ano, velmi decentně. To znamená, že oni v podstatě rozbili veškerý obchod s Ruskou federací. No veškerý ne, ale prostě, co se dalo, to pokazili. To, no, teďka se, a teďka a vole, to ještě neskončili. To jo, neskončili, ano. Teďka, čekají volby. Ano, čekají volby a jdou, jak to dopadne. Teďka Čínu, no je to, opravdu jsi to řekl velmi decentně. Tak. No, ale já, nejsme jako oni, kruci nám.
No. Oskare, neřekl jsi mi, oni jsou opravdu Číňani takoví vlastenci? Takhle, tohle je velice zajímavá otázka. Tak když se podíváš na Konfucia, ale i na ty jeho odpůrce, tak oni v kategoriích národních neuvažovali. No, a oni byli svým způsobem kosmopolitní. Konfucianismus je filozofické učení, který je kosmopolitní. No, všichni lidi jsou si rovni, když to řeknu takhle. Vlastenství v tom našem slova smyslu, ta civilizace žila uzavřená. Ano, když ji někdo dobil, jako třeba Mongolové nebo Manžulové, tak to dobili za A s pomocí Číňanů samotných a za B se asimilovali přinejmenším, když ne úplně etnicky, geneticky, řekněme, tak určitě kulturně. Vstřebali čínskou kulturu. Ta Čína si žila ve svém světě a nedělala expanzi. Do Číny se dostalo spousta náboženství, že? Buddhismus, křesťanství, islám, v tisícovkách se tam dostali, nikomu to z těch Číňanů nevadilo, ale zároveň třeba, že by se vyvážel taoismus nebo legismus, do zahraničí se nevyvážel, protože Číňani se umějí naučit latinku, my se jenom zřídka naučíme ty jejich znaky. Ano, možná důvod, proč se nevyvážel. Pak ale přišel ten problém, říká se tomu století ponížení, opiové války, porážky. A oni se až na konci 19. století stávali vlastenci v tom našem slova smyslu. A stávali se v té nejhorší situaci, a to i řekněme tak trochu intelektuálně nejhorší. Protože nejde jenom o to, že tam byli kolonizátoři, že jim ničili kulturu a tak dále, tak bylo to období, kdy do popředí se dostával sociální darwinismus na západě a ty Číňani se to taky učili. Že? Takže to století ponížení je zároveň i století sebe identifikace Číňanů ve světě a zrodem vlastenectví. A to vlastenectví bylo zpočátku panazijské v tom nejširším slova smyslu. Ne, že by chtěli vládnout Číňani a tak dále, ale velice dobré vazby na Japonsko. Protože Japoncům se podařilo modernizace, Číně se nedařilo, protože pořád musela válčit, že? A měla své bytnou tradici, takže to je na další povídání. Takže spousta čínských revolucionářů, včetně Sun Yat-sena, čerpali zkušenosti z Japonska, čerpali peníze na proti vládní revoluční hnutí z Japonska. Zároveň v Japonsku studovali, že, i na vojenských školách. Japonci je sice porazili ve válce, ale třeba i Chiang Kai-shek studoval na vojenské škole v Japonsku. To vím. Sun Yat-sen léta žil v Japonsku. Ale pak Japonci je naučili, že ne každý Aziat je si roven, tak začali vnímat tu svoji specifiku mnohem intenzivněji. Ale do toho přišel marxismus, který je sám v svoji povahu internacionalistický. Takže to čínské vlastenectví v současném pojetí se začalo formovat až vlastně po roce 49. Tam je ještě jedno strašně zvláštní. Čína má obrovskou diasporu. To jsou desítky milionů Číňanů žijí v zahraničí. A my je neumíme pořádně spočítat, protože nevíš, jestli máš počítat jenom ty, co se k hanské národnosti hlásí, nebo jestli máš počítat Hany i ostatní národnosti žijící v Číně. Nevíš, do jaké generace je máš počítat. Takže ta statistika je složitá, ale mluvíme o takových 30 milionech Číňanů v zahraničí. Ale velký problém pro Západ byl, zvítězili komunisti, začíná studená válka a spousta čínských intelektuálů v sobě objevila Číňana a vrátili se.
Takže čínský jaderný i kosmický výzkum je velmi, velmi silně srostlý s imigrantama, kteří se vrátili ze Spojených států a z Francie. Takže tady to vlastenectví, a dneska už je to jednoznačné, protože tak, jak roste Čína, jak se dokázala dostat do obrátek ekonomických, které dějiny nikdy neviděly, protože to, co probíhá v Číně, to není industrializace dneska, ale ta modernizace Číny, to dějiny neznají, takovou dynamiku. Jo. Tak tím ti narůstá i ta psychická a gravitační síla, takže spousta Číňanů je i žijících v diaspoře, jsou hrdí na to, že jsou Číňany, takže oni se i vracejí dneska už nejen kvůli tomu, že jsou Číňani jako takový, nejen kvůli tomu, že by byli nějaký levičáci, ale třeba kvůli tomu, že tam dostanou větší plat než v Americe. Dostalo dneska všechno jiné podoby. Do toho to rostoucí nepřátelství vůči Číně z nich dělá třeba i občany druhého stupně ve Spojených státech. Takže začínají se na tu Čínu dívat i ty lidi z diaspory jinak. Na to existují výzkumy, teď si nevymýšlím. Jsou americké. Já právě jsem tak něco četl, že ve Spojených státech jsou veliká diaspora čínská, a je tam už čtvrtá, pátá generace v podstatě, ale oni si neustále udržují ty své tradice, ty své zvyklosti, drží pospolu a vytváří... Ono to je i vyvolaný tlakem, že ty menšiny vždycky žijou pospolu díky hlavně tomu tlaku většiny. A pokud jde o Číňany, tak to má specifickou váhu. Tam byla v 18. století v 19. století byla obrovská migrace těch nejrůznějších kulijů a ty slavné železnice ze západu na východ, které spojily Spojené státy do jednoho celku, ty transkontinentální magistrály do značné míry stavěly čínští dělníci. Ano, postavili Číňani, ano. No jenže oni začali konkurovat těm anglosaským, pokud jde o mzdu a tak dále. Takže na začátku 20. století se zvedla obrovská vlna protičínská, hlavně v Kalifornii a v těchto těch oblastech, kam to přirozeně ta migrace čínská mířila. Takže byly přijaty zákony zakazující migraci Číňanů. A tehdy se ta diaspora v Americe výrazně změnila a oni si začali hledat typy zaměstnání, které byly nekonkurenční, takhle se objevily ty čínské prádelny, čínské restaurace, že? A objevily se Chinatowny, to znamená čtvrti ve městech, které byly ryze čínský. Takže to bylo pod tímhle tlakem a vlastně ta zrovnoprávnění těch čínských migrantů, to až záležitost v podstatě 60. let minulého století. Ani Číňani velmi dobře vědí, jak dopadli Japonci, že, za války, protože i když měli americké občanství a byli proti válce, že, tak skončili v internačních táborech. Bez soudu, že po celou válku byli v koncentračních táborech, ne vyhlazovacích, ale v koncentračních táborech. Takže kdyby došlo k nějakému velkému konfliktu Čína Spojené státy, tak oni si dobře dovolou představit, jak by asi dopadli bez toho, bez ohledu na to, jestli mají občanství nebo nemají občanství. Ano, tam se ty Japonce zavírali za války i rodilé, kteří už se narodili a bylo to jedno, zkrátka by měl šikmý oči, byl to Japonec, tak do koncentráku. Bylo jich tam strašně moc, já jsem kdysi znal to číslo, už jsem ho zapomněl. Ano. Jo, tohle to jsou dějiny Spojených států, které jsou málo známé. Já jsem si včera jsem si pouštěl americký film, jeden z nejslavnějších filmů z roku 1915, Zrození národa. Vřele doporučuje volně na internetu. Je to samozřejmě ještě němej film, je doprovázený hudbou a tak. A je to vyprávění o tom, jak se zrodil americký národ.
ta první půlka, to znáte velmi dobře všichni. Ta druhá půlka vypráví o tom, co se dělo v Americe po zavraždění Lincolna. Hmm. A začíná to s obrazením černošských milicí, které řádí na jihu a potlačují bělochy, samozřejmě se sexuálním podtextem. Ano. A jako záchrana národa je Ku Klux Klan. Ano. Ano. A Ku Klux Klan a tahle oslava Ku Klux Klanu je v tom filmu doprovázeny citáty z knihy Dějiny amerického národa od Woodrow Wilsona. Hmm. Kde jsou pozitivní citace o Ku Klux Klanu. Ano, já vím, já dělám Woodrow teď. Woodrow Wilson, úplně máme pojmenované nádraží u nás ano, v Praze, měl nadstandardní sympatie ke Ku Klux Klanu, byl to vlastně první ženský prezident po skončení občanské války. Takže my známe všichni dějiny nacismu, jo? Nacismu o rasistické politiky, ale málo kdo zná historii eugeniky ve Spojených státech, kde se snažili vypěstovat ne na člověka Arice, ale nějakého kapitána Ameriku a ctihodní rektoři slavných univerzit se na tom podíleli. A v roce, kdy v roce, no 24. myslím, v roce, no v polovině 20. let, mimo jiné i díky tomu filmu Zrození národa Ku Klux Klan, měl 2 až 6 milionů členů. 2 se... až 6. A pořádal obrovské masové pochody Washingtonem. Tady se rodily pochodňové průvody z Berlína. A to tam v těch lidech pořád nějak je. I v těch černých, i v těch bílých. Ne ve všech samozřejmě. To bych, ale tohle je pořád živá historie. Proto ty šílenství při bourání soch, jo, který my těžko můžeme pochopit, a já to nechápu do teďka, jo, ale je to je spojený právě s tímhle, s tím. Tak co to muselo být, když řekněme to minimální hranici, 2 miliony členská základna Ku Klux Klanu. Já teď dělám jenom pro informaci poměrně obsáhlý cyklus američtí prezidenti od prvního prezidenta Washingtona. Takže jsem o tom hovořil, protože jsem si scháněl veškeré informace o těch prezidentech a u Woodrowa Wilsona se právě udělal odbočku ke Ku Klux Klanu. A v té době totiž ten Ku Klux Klan vznikl v těch jižních státech, u těch bohatých, protože tam byly statistiky, že 97% sexuálních násilných činů způsobili bývalí černí otroci. Ano, ano, to tam musel být chaos neuvěřitelný. Že? No, takže to, a Wilson byl jejich příznivcem a největší sranda je, že Harry S. Truman, který vydal jako jediný prezident 3x povolení použít atomovou bombu, 2x to spadlo, po třetí v korejské válce tam byla nějaká podmínka a že tam budou nálety těch severokorejců podpořených Čínou a Sovětským svazem a ty se to dozvěděli tajné služby, tak to neudělali, ale jinak MacArthur tam žádal, usilovně žádal a stálo ho to nakonec velení, tak žádal o povolení použít atomovou bombu, takže Truman byl jediný prezident, který vraždil nebo povolil bombu atomovou a on byl zaměstnanec v mládí, protože on se neuměl sám uživit. On zaměstnanec byl v mládí Ku Klux Klanu. On byl zaměstnaný v Ku Klux Klanu. No jo, tak to, ty osudy byly neuvěřitelné, ale mně nejde o to, abych někoho soudil, jo? Ne, ale jak mě to začneš zapírat a faktem je, že ta historiografie to zapírá, tak to se učíš lhát i v politice a děláš chyby. To, přesně to, tak. Politika se ti vymstí a když ne tobě, tak tým dětem to...
Jako, to sami... můžeš stokrát namlouvat, že jedeš na správné straně do Afghánistánu, ale ta situace je taková, že jsi odsouzený k porážce. A jdeš úplně mimo český národní zájem. Jinak ještě taková malá maličkost. Velkým obdivovatelem Hitlera byl John Fitzgerald Kennedy. Ne, ne, starší otec. Ne, ne, John Fitzgerald Kennedy taky. To byl ucho. Byl ucho, ale prohlásil už jako začínající politik místní, zatím ještě on byl předurčený. Já jsem se to v nějakých materiálech dočetl, dozvěděl. Jeho otec byl, to byl podporovatel, to byl vysvětlený z Anglii, a ten byl vysloveně. To byl sympatel, to právě tehdy ta atmosféra taková byla v Americe. To ano, ano, tam měli dost velkou silnou. Ano, byla tam velmi silná nacistická strana. A to, ale hlavně Klux Klan sám v principu byl. Co byl? Byl antikomunistický, antisemitický a antikatolický. No to si v Evropě těžko můžete dokonce představit. Akorát právě potom u těch zbláznělých nacionálních socialistů za Hitlera. Tak jdeme na otázky. Tady píše, dobrý den, ohledně té vojenské techniky. Vojenská technika má vysokou kvalitu, ale také vyžaduje vysokou kvalitu údržby a americké součástky. Řekl bych, že do roka z té techniky bude z 90% nepoužitelný šrot. Ale otázka je tato. Slyšel jsem, že jedna z prvních věcí, co talibánci udělali, takže zakázali pěstování opia. Je to pravda? Po případě bude se zvyšovat nebo snižovat produkce opia, ptá se Jiří. Tak, takhle, pokud jde o ty zbraně, to je samozřejmě pravda. Otázka je, ale jestli někdo třeba Sjednocených Arabských Emirátů nedodá kvalifikované síly, protože tam třeba ty nákupy americké zbraní jsou nadstandardní, to jsou mezi prvé. Když bude se to někomu hodit a když se talibáni utrhnou z řetězu a zamíří třeba na sever, tak nějakým způsobem dostanou i ty inženýry, i ty náhradní díly. Přesně tak. Já se k tomu potom ještě vyjádřím. Tak dál bylo. Co s tím opiem? Tak za vlády Talibánu, to znamená v době prvního islámského emirátu, bylo pěstování opia zakázané. To bylo zase obnoveno až po příchodu Američanů a NATO do Afghánistánu. Je velice pravděpodobné, že to znova zakáží, ale jak říkám, tam ještě neexistuje, vláda nemá kdo co zakazovat. To znamená, jestli to zakázal nějaký místní polní velitel, tak je to stejně vypovídající, jako když já nevím, tam někde v nějakém městě nějaký jeden talibán zastřelí nějakou ženu, že nenosí čádor, to ještě neznamená, že celý talibán současný je takový. Ta země je v chaosu, každý je sám sobě velitelem. Uvidíme, jak se to setřese. Dejme tomu několik měsíců, to nejde. Ty talibové sami jsou překvapeni z toho, jak rychle získali moc. Nebyli na to připraveni. Jenom k panu Jiřímu. A neměli k tomu žádného Mariana Čofu. Neměli, ano. Pane Jiří, jistě víte, že americké zbrojovky prodávaly nejenom zbraně, ale i střelivo nacistickému Německu Hitlerovi a teprve výnosem prezidenta Franka Delano Roosevelta týden před plánovanou operací Overlord ty dodávky přestaly. Takže já bych se vůbec, protože oni totiž, ty soukromé firmy zbrojařské, tak těm byla politika úplně šumafuk, ty chtěli vydělávat prachy a Hitler platil. Takže se... Takhle to nemohlo být. Válka byla řádně vyhlášená, to znamená, kdyby někdo chtěl obchodovat dál se vojenským materiálem, s Německem, s kterým byli ve Spojené státy oficiálně ve válce, tak by skončil před soudem. Já jsem četl nějaký materiál, že byly otočeny dvě lodě
plující do Evropy, obsazené Němci, se zbraněma a byli otočený právě týden před Overlordem. No takhle, že někdo něco mohl pašovat, to se bylo určitě. Já neříkám, že to bylo, ale oficiálně po vyhlášení z války to skončilo. Němci to nepotřebovali, ale to bylo nekompatibilní zbraně. A munice samozřejmě relativně kompatibilní byla, ale nepotřebovali to. Byť pro ně pracovala celá Evropa. Tak tady teď vemu další otázku. Zdravím pane Kapale i pana hosta. Já se vrátím zpět k tématu zlatého standardu, když jsem se o to zajímal a zjistil, že peníze vznikají pomocí dluhu a splácením zase zanikají. Z čeho jsem usoudil, že jde o zvrácený systém, který jednou musí narazit do zdi. Všechny peníze světa jsou dluh, nejsou podloženy zlatem, ale dluhem. Můžete se i k tomuto vyjádřit, co si o tom myslíte? Děkuji, Jiří z Prahy. Já bych řekl, že tato otázku, pane Jiří, by se si měl nechat, až tady bude ekonom Karel Janko. Ale Oskar, jestli se k tomu chceš vyjádřit teď k ekonomické situaci ty? Takhle, žádný ekonom, a tím spíš politolog, vám na tohle nedá jasnou odpověď. Přesně. Faktem je, že současné velké měny, jako je dolar a euro, nejsou ničím podložené. Jsou to konvence. Takové svého druhu kryptoměny. Všichni jsme zvyklí na to, že jedno euro znamená, já nevím, půl kila cukru. Takže takhle to funguje. Jsme na to zvyklí. Až tenhle zvyk ztratíme, tak bude průšvih. Jsou dva druhy měn. V obě mají jedno společné, to znamená, že jdou do inflace. Jsou dneska vyráběny masově peníze, ať už jde o dolar, nebo korunu, nebo euro. Euro a dolar mají jednu obrovskou výhodu vůči koruně. Dají se vyvážet. Ve velkém se dají vyvážet. To znamená, nezlobí vám ty vyrobené peníze na vlastním trhu. Takže ta inflace je tam relativně zkrocená. Vy prostě nemáte tak výrazný nadbytek peněz. Když ale začnou čeští poslanci soutěžit o tom, kdo dá důchodcům víc na párky a na šunku kostelecký uzeniny, tak výsledkem bude, že ty kostelecké uzeniny budou zdražovat. Budou zdražovat, protože tu budete mít na trhu příliš mnoho peněz. Tahle ty věci mají odlišné cykly a na začátku té otázky byla poznámka, že to takhle nemůže přece trvat věčně. Nemůže, ale nikdo neví, jak dlouho to trvat bude. To, co jsme si říkali před chvíli, když že Číňani nakupují zlato, Rusové nakupují zlato a kdo může, tak nakupuje zlato, tak to je příprava na situaci, že to může krachnout. Ale nikdo neví, jestli to určitě krachne, nebo a kdy to krachne. To, jako, samozřejmě je to absurdní, je to otázka jenom vůle. A ta vůle se může zlomit velkou krizí. Tam má ještě jeden velmi nepříjemný geopolitický rozměr, protože největším věřitelem Spojených států, zahraničním věřitelem, pro největším věřitelem je vlády Spojených států, jejich centrální banka, to není banka, že? A FED funguje jako svým způsobem národní banka, nezávisle na státu. Ano, to je soukromý subjekt. Za zahraniční věřitel největší věřitel je Čína. Čína, ano. No, takže ta má nejmenší zájem dneska na tom, aby dolar byl znehodnocený prudce. Proto i ona se zbavuje nákupem zlata dolarů, proto ona má maximální zájem na investici, protože její rezervy jsou příliš velké, bych to řekl. A nevidí, co s tím. Ale takže něco jiného jsou obligace přímo, nejenom čistý dolar.
ale Američani si musí dát velký pozor, už to Číňani jednou udělali, když začali s embargem, tak hodili cenné papíry na trh, americké cenné papíry, zachránili je teda Japonci, který je okamžitě skoupili. Čím si zvětšili vlastně. Šílený dluh, ano, přesně tak. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Michal Střeviče a vás zdravím, pane Kopale, a hlavně pana hosta, pana Oskara Kličího. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat na jednu věc. Objevují se hlasy, že Trump měl ve svém druhém období vlastně mít v plánu napadnout Čínu vojensky. Když jsem sledoval jeho volební období, tak vím, že tam americké speciální jednotky, letci a podobně školili Tajvance vlastně na Tajvanu. A to by tomu i nasvědčovalo, že by to mohlo být takové epicentrum a casus belli pro válku s Čínou. Chci se zeptat, jestli je na tom něco pravdy a jestli Biden teďka s tou smířitou s Čínou spíš jde cestou obchodu než války. Děkuji moc a budu poslouchat v rádiu. Naschledanou. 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 Takhle, podle mého názoru to není pravdivá informace. Dá se říci, že v téhle chvíli, kdyby začala válka mezi Čínou a Spojenými státy, tak ty státy Spojených států jsou nepřijatelně velké. Ty ozbrojené síly, pokud jde o raketojaderný potenciál, jsou téměř nesouměřitelné, ovšem i těch, já nevím, 250 jaderných náloží, kterými disponuje Čína, by dokázaly poničit Spojené státy neuvěřitelným způsobem. Výsledkem by bylo, že by zvítězila třetí strana, že jo. Pro Spojené státy přímá ozbrojená konfrontace nepřijatelná. Dokonce ty propočty, které dělali, vyjde knížka za měsíc a půl, jmenuje se Geopolitika Číny, a tam jsou popsány ty modely, s kterými pracuje RAND Corporation, což je takzvaně civilní think tank a ve skutečnosti placený hlavně americkým letectvem válečným. Tak tam ty rozbory ukazují, že už dneska je ta válka s Čínou nepřijatelná. A dokonce bych řekl, že ty modely jsou nepřesné, protože si myslí, že se bude odehrávat v západním Pacifiku ta válka. No, proč by se měla odehrávat, když mají Číňani mezikontinentální balistické rakety v západním Pacifiku? Proč by se neměla trefit Čína do Spojených států nebo na Guam nebo na Havaj? To je prostě nesmysl. Takže na to, že by Trump se chystal přímo na válku, tomu nevěřím. A bude to, a jak oni to, teď vyšla asi tak před měsícem, vyšla prognóza amerických zpravodajských služeb, která naznačuje, co si dneska americké zpravodajské služby myslí o vývoji do roku 40. A tam je ve vztahu v Číně použitá formulace převzatá právě z RAND Corporation, to je, jak oni tomu říkají, to třeba přemýšlím, jo. Konfrontační koexistence. Takhle popisuje vztah Spojených států a Číny. Zatím se tak Američani chovají, jak jsem říkal, na obchod vyrostl za 7 měsíců letošního roku o 40%. No tak to jsou neuvěřitelné čísla. Mám tady další dotaz. Zdravím vás oba. Co říká profesor Krejčí nápadu prezidenta Zemana na reformu NATO? Je to reálné? Díky za odpověď. Vladimír Černík se ptá. Je to reálné, když to budou chtít Američani, ne? Když to bude chtít český prezident. Zatím to nepřichází v úvahu, je to jako pro Američany je to druhořadá, třetiřadá záležitost. Tak v téhle té podobě na to posluhuje dostatečným způsobem. Když chtějí, aby někam na to šlo, tak tam jde. Když chtějí, aby odešlo, tak odejde. No, tak proč by ho měli reformovat nějak zásadně? Že přijmou novou strategii, to slibujou, že to už slibujou rok a pořád nic. Že? Tak to protože se nejsou schopni dohodnout. A Američani, ne? Ano, Američani. Ty ostatní se přizpůsobí. Ty ostatní poslouchají. Tam je u NATO je jediný velký problém. NATO je koncipované jako Severoatlantická aliance.
a má-li být užitečný pro Američany, tak by měla to být globální aliance, která zasahuje v Pacifiku, nebo jak oni dneska říkají, indopacifické oblasti. Teď jsme viděli, co na to dokáže. No, dokáže zorganizovat 3 letadla z Afganistánu. No. A budeme si za to dávat medaile. No prostě. No ano. Škoda slov. Vyznamenání našemu významu. No, další jdeme. Škoda slov. Dobrý večer, vážení pánové. Zaznělo, jaký fantastický růst je patrný v Číně. S tím je samozřejmě nutné souhlasit, ale domnívám se, že například za naší první republiky až do velké krize šlo také o mimořádný růst i ve světovém měřítku. Bylo by možné říct něco k tomu, případně i nějaké srovnání, pokud je možné. Děkuji, Jirka z Pardubic. No, na to si příliš nestroufám, protože v poslední době už zanedbávám české dějiny. No, jeden rozdíl je na první pohled patrný. Československo v 30. letech ještě, na přelomu 20. a 30. let, bylo na prvním místě ve vývozu zbraní. Jo? To Čína není, ani nebude. My jsme měli obrovskou výhodu. My jsme byli v podstatě nejprůmyslovější region Rakouska-Uherska a ty na rozdíl od polistopadového vývoje ta nová garnitura pražská, která převzala vládu, nedělala ani lustrace, ani nepěstovala nepřátelství ze sousedy. Mm-hmm. No. To znamená, ty obchodní vazby se nepřetrhaly, zatímco my jsme si to teď zpřetrhali a totálně. Co jsme nestihli v prvním desetiletí, tak doháníme teď. Čína, to je úplně jiný problém. Oni začínali, tak říkajíc, z nuly ve srovnání s Českem, že? S Československem, omlouvám se, na druhé části naší vlasti. Ve srovnání s Československem. My jsme byli nejbohatší část Rakouska-Uherska a Číňani začínali z nuly. To znamená, oni museli provést tu původní akumulaci. A byl to pozoruhodný merkantilismus, jestli je tomu nazvanému víc než 30 let, tak si pamatuje ještě v období, kdy Číňani vyváželi ponožky a plnící pera a tak dále. To byl základ. Že? Tím se začínalo. Dneska mají nejlepší počítač. Že? Tak to dneska stojí Škodovka výroba. V Mladé Boleslavi odstavují auta, protože chybí čipy z Číny. No, ta kouzelný na tom je, že oni nezískali ty peníze třeba tím, že jako někde v Saudské Arábii zapíchneš klacek do písku a vyteče ti ropa, to znamená dolary. Že? A oni to všechno odpracovali. To jsou vydělané peníze za chudé mzdy a tak dále. Jenže dneska už to je pořád rozvojová země samozřejmě, ale kde se podařilo vymítit chudobu. Jo? To není legrace, to nedokázal nikdo na světě takhle. Jo? U nás rozpětí narůstá. Číňani ho mezi nejnižší a nejvyšší vrstvu. Číňani se oba konce snaží odezvat. Programově. Aby tu společnost zestabilizovali. Čína má ve smíru dneska 3 kosmonauty. To, že o tom česká televize pokud možno mlčí, už jednou dokonce tam byla zpráva, ale museli si dávat pozor, aby nezabrali v té filmové sekvenci ty vlajky, co tam mají vyvěšený. Nejenom to. Čína. V kosmickém stanici Číňani. Ten skok je neuvěřitelný. To opravdu dějiny nemají. Ale ten základní rozdíl bych věděl v tom, že Československo po 18. roce mělo velmi dobrý průmysl a velmi dobré zahraniční obchodní vztahy, které si nespřetrhalo. Zatímco Čína neměla ani průmysl, ani peníze v bankách, ani vazby v zahraničí. Mimochodem pomohly jí ty první embarga hodně, těch takzvaných masakru na náměstí Tiananmen, protože v ten moment se otevřely dveře pro spolupráci s diasporou, to znamená obchod přes Hongkong, obchod
přes Singapur a potom obchod s Tchajvanem. Ano, Tchajvan taky. Pro Tchajvan je dneska kontinentální Čína, nebo říkají kontinentální, na ten, ta pevninská Čína, přesně řečeno, tak je největší partner pevninská Čína pro Tchajvan obchodní. A taky si Tchajvan Američani hodně považují, protože tomu říkají, že to je nepotopitelná letadlová loď. No, ale nesmí tam mít vojáky, to je dohoda. No. Ale já si vzpomínám, jak jsem byl v Číně a tak jsem se divil, mě ukazovali nádherný statek jako zemědělský. To, co tady dneska objevujeme, tu hydroponii a tamhle to, tak to tam bylo na hektarech, který si nedovede našně představit. A dělali to lidi z Tchajvanu, ve velký Číně. Takže oni to tady v podstatě tak jenom ten konflikt. Politici se hádají, ale obchod běží. Že? Přesně a, tak. A rozhodně na tom obchodě závisle je víc Tchajvan, než Čína. Kontinentální Čína. No. Tady nám Michal 62 poděkoval za hezký pořád, takže děkuji za chválu. Děkujem. To bylo, vážení přátelé, protože máme po 21. hodině, aha, tak to bylo všechno, protože ono se s Oskarem Krejčím povídá hrozně hezky. Je to nesmírně moudrý a s velikánským rozhledem pán. Tím se naznačí, že už mám šedivý vlasy, no. No, tak někdo má šedivý vlasy, někdo zase fousy, jo, podívej se na mě. Ale je to pořád lepší, když má někdo šedivou mysl. Jo, to je nejhorší tragédie, jo. A jsou takový lidé, i mladí, a mají šedivou mysl. Takže vlasy nevadějí. Ale že se s tebou vždycky hezky povídá, příjemně mám tě pozdravovat, i Šárku, od Soni. Také zdravím, Soni. No. A já ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas a já se zase někdy vozvu a popovídáme si zase o nějaké té geopolitice a mohli bychom si podívat taky na tu, už jsme dlouho nehovořili o geopolitice Ruska. Můžeme, no. Takže bychom si o tom mohli popovídat, protože to je taky velmi zajímavé téma totiž. Jasně. Dobře, takže sliby už jsme udělali. Dělali, takže pochválili jsme se. Ano, nikdo to jiný za nás neudělá, že jo? Oskare, díky, že jsi na nás uměl čas a přeju tě, se ti tvoje práce daří a doufám, až vyjde ta knížka, že na mě nezapomeneš. Ne, to víte, jak se vymlouvá úplatky, no? No, já vím. Tak jo, díky moc a dobrou noc. Dobrou noc, ano. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s profesorem Oskarem Krejčím a jak jsem říkal, vždycky s ním rád povídám. Je to vždycky krásné povídání a dovíme se spoustu a spoustu věcí, o kterých třeba konkrétně já jsem neměl ani ponětí. Takže, a to se zajímám o ty věci hodně podrobně. Tak já se s vámi taky pro dnešek loučím a zítra se neuslyšíme, protože bude mít vysílání Zdeněk Chytra. No a já vás můžu poslat na neděli, kdy od 18. hodiny budu číst další skvělou knihu historika, archeologa, politika Jaroslava Bašty, Poslední bojský král bojů. No a potom následuje další díl seriálu Američtí prezidenti. Je to hrozně zajímavé a tady, jak nám psal posluchač Jiří, že Harry S. Truman prodával korzety. On neprodával jenom korzety, on prodával veškeré oblečení pro zemědělce a zkrachoval při té krizi, protože zemědělci neměli peníze, takže on začal dělat něco jiného a vždycky zkrachoval a vždycky neuměl uživit, takže co mu šlo, za první války byl šéfem polní kuchyně ve Francii a tomu šlo. A tam se právě seznámil s jedním politikem, ale poslechněte si to v tom cyklu Američtí prezidenti. Já už jsem o tom mluvil, takže to je v archivu. Vážení přátelé, já se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc a předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. No.